Tak, právě jsme dodělali obličej a vrhneme se, jak už jsem říkal, na oblečení a oblékání. Takže vyjedeme tady z tohohle a překlikneme prostě tady někam. Máme to někam na jeho část těla, na moju část těla. Tak, vidíte, že tady máme tops, jsme si zvolili. Už jsme tady v kategorii každodenní oblečení, formální, na sport, na spaní a na party. Takže my si začneme vybírat každodenní oblečení. Vidíte, máte tady spousta vlastně věcí, tady jsou různé nápovědy. Tady máme svetry, trička, dáme si třeba trička. Máme tady pouze trička zobrazená. Jo, tady vidíte takový oranžový. Dokonce je tady jak k tomu tetování. Můžete měnit barvu určitě. Tady to máte černé, nebo tak. Tanky si můžete koupit jakože tílka. Nebo tady obyčejnou mikinu s tričkem. Tak, svetry. Já mám rád mikinu a třeba obyčejná mikina a mám rád třeba tuhle barvu, jo? Ale jo, prostě tuhle. Ne, to se mě nelíbí. Prostě nejsou já, tady gaming t-shirt. Máme si tady nějaké herní tričko. A tady různé strašidla. Různé barvy si tu můžete vybírat. Opravdu spoustu barev tu je. Třeba tady nějaké triko. Samozřejmě v kabinetu. Ve svém šatníku to můžete všechno měnit. To je všechno na vás, co si zvolíte a tak. Je to na nás, jsem si zvolil, tak. Jenom si ještě pohrajeme s tím, tak, topy, máme topy. To jsou ty trička. Jdeme na kalhoty, tak nějaké rifle vybereme. Tady se nebudeme různě moc zaobírat, vidíte tady. To je kapsové rifle. A jo, tady jsou obyčejné. Tady jsou prostě takový černý gatě. Tady vidíte, jsou jenom boxerky. Tady jsou. Tady je spoustu opravdu možností, které si můžete vybrat. A já si volím tady černé gatě třeba. Nebudeme to dál hrotit. A ještě boty hlavně. Tak ty samozřejmě nějaké černé konversky. A je to perfektní. Takové. No, já nevím. Tohle už jsou asi nějaký polobotky, pokud se v tom vyznám. No tady obyčejné takové sportovní nachození. Takový teploušský boty. Ještě, že to nejde vidět, tady mám rifle. Tak nebudeme si hrát tady na kovboje, že? Ale dáme si obyčejné. Hele, se smajlíkama, tak ty jsou super. No to je luxus tohle, to je tak pro nějaký zdrogovance. Tak, vezmeme si normální. Tak, to je na každodenní. Formální si tady můžeme navolit a i dokonce na celé tělo, už máte přímo oblek, že? A když to někdo nechce řešit, tak to prostě nemusí řešit, to už to tady má hotový. My si samozřejmě vybereme něco na rychlovku, tady to je taky perfektní kombinace, jak tak vidíte. Kalhoty, necháme tam ty gatě, prostě už jsme oblečení, teď něco na sport si vybereme, tak nějaké to tílko si vybereme. Nebo na mikinu, no, já nevím. Vybereme si tady takové zajímavé. Tady lepkou nás si vybereme na sport, ať nějaká sranda. Z kalhot, nějaký teplojský, to vypadalo jak sukně z dálky. Tepláky, kraťasy, tady si vybereme kraťasy drsňácky a je to perfektní. Tak jsme připraveni na sport. Výborně, takže každodenní, formální, na sport, teď si dáme na spaní, ale nechceme plné, jakože celý župan, protože já župany nemám rád, já radši spím normálně, klasicky, v košili, jasně, v košili, proč ne třeba, jdu spát v košili, úplně výborný, prostě si vezmeme tady tričko, jo, bílé, je to vypadá jak pyžamo, a vezmeme si tady krásné kalhoty, vidíte, opravdu nádherná barva, to se mi líbí, takhle je nádhera, ale to tetování chci taky oddělat, tím se musíme zaobývat potom,
později, protože teďka řešíme oblečení a ne tělo. Tělo bude následovat. Takže to bychom měli vyřešené teda jo, a ještě tady zajíčky samozřejmě, jak jinak. Perfekto. Výborně. Tak, ještě jsme něco zapomněli. Ano, na party, no to nejdůležitější jsme vlastně zapomněli. Nechci kompletní. Na party se chodí. Tak já nevím, třeba to vypadá takové. Jež tam a ne, on má brdíle, no kde jsi to vzal? Tohle, dej to pryč. Ano, i když. Jo, proč ne, nějaký trošku svagu neuškodí. Jo, dokták, ten si dáme taky, takový drsňák, takového drsňáka si uděláme. Jo, náušnicu, proč ne, jak nějaký rusák. To je strašný, tyvo. Tak jo, tak to fakt ne. Ale to jsou jenom příslušenství, to nechci, já se z toho chci dostat. Oh shit, jak se z toho dostanu. Jo, tady, super, kolečkem jsme oddálili. Na party si vezmeme obyčejnou takovou, já nevím, já jsem horší jak ženská ve vybírání v oblečení, to se fakt nedá. Ale můžeme to vzít takhle jako Green Day style party. Takže to je perfektní, jo, prostě totální Billy Joe, proč ne? Je to tady, jsme vybaveni na spaní, na všechno možné. Jo, i s tím tetováním to je perfektní, tak. Tímto jsme vlastně vyřešili oblečení a oblékání a vrhneme se na tělo, na hmotnost, na rýsování svalů a takové věci různé. Takže klikněte pro čtvrtou část, tělo jste.